Dobrý den, vážení, dnes, dokud nedáme korunkový vin tady ve hře, musíme pokračovat. Tentokrát jich mám 10, ale protože snažíme se samozřejmě dát 11. Budeme mít trošku bugy, teda spíš lagy, pardon. Budou takový lagy. Nejlepší lokace na Blitz Royale je tady. Ještě ti to nebude tolik sekat, tak si toho protěte tady. Aha, tak dáme ještě jednou, protože jsme měli sekání. Musíme vydržet. Začíná nám druhá hra. Jdeme na to. Já bych skoro zaznamenal lokaci. Tuhle zbraň nehraju, ale takhle mám dobře loot už. Osobně mám rád. Bad. Další dámy. Máme to jako brýl sekání. Možná přepneme na Xbox, ale to teď nevydržíme. Další mrtvej. Musíme přebít. Mrtvej. Tady to už nepotřebujeme, když máme tohle. Jakože dneska s tím budeme se bude hrát sám. První ven nebude těžká věc, ale první ven se nebude úplně nejtěžší věc, ale první. Tohle zbraně se mě nehraju. Mám velký lidi, to je špatný, to je špatný. Tady se s tím obávám, že ven nedám, možná přemýšlím, co tam dáme pár věnů. Tam dáme ty věny, spíš v Xboxu. Xboxu je dáme. Xboxu ty věny dám. Přiměnej mi si tady. Máme 10 lidí. Doporučuji hrát Blitz Royale, aby se tam mít korunkový viny. Už je to další týpek.
Další mrtev, pánové. Dámy a pánové, tady to bude asi hodně rychlá hra. Dámy a pánové, vážení všichni, co vám teď sledujete toto video. Mám to mega těžké na lagách. Je to pro mě hodně těžká věc nahrát na lagách. Jako hrát na aim hlavně. To jsem si poslední 3 lidi vypadá, že v této hře se nám poštěstí vyzvinem. Možná se nám poštěstí. Aha. Tak toto video bude mít pokračování. Protože si přepínám na Xbox, tak zatím čau.